Filmy o monstrech byly po dlouhá léta doménou Hollywoodu, který však tento subžánr vytěžil takřka na dřeň. Nová a mnohdy i zajímavější stvoření tak musíme hledat jinde. A jak už se mnohokrát ukázalo, skvělým zdrojem nápadů je evropský folklor. Například skandinávská mytologie, která se propsala do výtečné a trestuhodně opomíjené Cesty za králem trolů či seriálu Ragnarok. Ostatně, u Netflixu ještě zůstaneme. Film prostě nazvaný Troll, který služba nedávno uvedla, pro mě byl příjemným překvapením, jelikož se na její poměry jedná o velmi netradiční počin. To z něj ovšem ani zdaleka nedělá bezchybné dílo. It's not right. Nora? Přiznám se, že ve mně Troll vyvolal velkou vlnu nostalgie, jelikož jsem si při jeho sledování nejednou vzpomněl na found footage horror Lovec trollů, také původem z Norska, který se stal žánrovou klasikou. Obávám se ale, že Troll této laťky nedosáhne, i když má nesporný potenciál a své kouzlo. Kdesi v hloubi norských hor probíhá stavba tunelu, tedy do doby, kdy udělají dělníci onu osudovou chybu a svými pracemi probudí cosi, co spalo pod zemí. Nikdo neví, co se děje. Zem se však se hřmotem rozevírá, kusy skály létají vzduchem a po všité spoušti se v půdě objevují obří stopy. Lidé se krčí v temných zákoutích v obavě z řevu, který zní napříč údolími. Něco tu je a ničí to vše, co mu přijde do cesty. Ale co? Na to má přijít Nora, paleontoložka, kterou si pozve zoufalá norská vláda. Její zjištění se zdá neuvěřitelné, ale zemí kráčí troll, stvoření považované za pouhou bytost z pohádek pro děti. Jenže je to pravda a musí být zastaven. Zapletka nepřináší žádnou revoluci a sleduje scénář známý z desítek jiných filmů, což je sice pro tvůrce záruka úspěchu, na druhou stranu ale mohl troll přece jen nabídnout o něco silnější a kreativnější vyprávění. Už posté se tu dozvídáme, že lidé jsou svině a že ta 30-metrová potvora je vlastně hodná, ale stejně ji musíme zabít. Na příběhu mě nejvíce mrzelo, že se v něm až moc událostí dělo náhodou a některé souvislosti postrádaly logiku. Jako když se z ničeho nic ukázalo, že jedna nevýrazná postava je vlastně špičkový hacker a takových věcí bychom v Trollovi našli více. Druhým dechem ale dodávám, že vás tyto příběhové kiksy při sledování filmu vůbec nemusí rušit. Bavit se bude určitě a snímek velmi příjemně ubíhá. Navíc v něm najdeme i pár pěkných myšlenek, které řeší nejen otázku ochrany prostředí, ale i odkaz kulturního dědictví země. Nejen tyto problémy řeší jednotlivé postavy, které jsou však žalostně nudné, ploché a nezapamatovatelné. Minimálně v porovnání s již zmiňovaným Lovcem trollů, kde vynikal zejména charismatický lovec, ale i jednotliví filmaři, tak ale troll působí. Což není nic proti hercům, kteří se očividně snaží, jak jen to jde. Hlavní hrdinka Nora sice je relativně sympatická intelektuálka, ale vlastně nemá nic, pro co by si divák oblíbil. Což vlastně platí pro všechny postavy, které ve snímku uvidíte, protože jsou to de facto jen strojové stereotypy. Světlou výjimkou je snad jen Norin otec. Bláznivý podivín největšího kalibru, který ale má ve všem pravdu. Ovšem pozor, teď se dostáváme k tomu nejlepšímu. A tím zmiňovaná norská příšera rozhodně je. Skandinávské pojetí trollů se mi vždy líbilo, protože to nejsou žádní ostřílení válečníci z Warcraftu, ani šourající se hlupáci s kyjem z Harryho Pottera. Tyhle potvory jsou pořádně chlupaté, smrduté, špinavé, s obrovskými nosy, ocasem a pupkem, který by jim záviděl kdejaký pivař. CGI se v Trollovi nadmíru povedlo a na poměr Netflixu je skutečně nadprůměrné. A to jak vizuálně, tak i technicky. Navíc se tvůrcům podařilo na jedničku překonat největší překážku filmů s monstry, tedy zdůraznit obrovitost a nebezpečnost těchto tvorů tak, aby si divák připadal jako miniaturní mraveneček. Zdejší troll je skutečně impozantní a po celý film budete mít dojem, že vysoké norské domy jsou pro něj jen hračkou, kterou s lehkostí rozmáčkne na prach. Akční pasáže díky tomu nabírají na adrenalinu a právě ten vás požene až k závěrečným titulkům. Každou chvíli totiž budete čekat, s čím se autoři vytasí příště. Tomu odpovídá i kamera, která akcentuje neskutečnou výšku příšery a nebojí se jí zabírat ze spoda, v úrovni lidské postavy. Tento filmařský princip je sice u tohoto typu filmu běžný, ale zachytit jej tak, jako to dokázal například film Cloverfield, je velmi náročné. Vážnější náladě snímku odpovídá i barevná paleta,
která spoléhá spíše na chladnější a šedější tóny. Troll je tak nakonec filmem, který sice má děravý a nezajímavý příběh, bohatě to však zachraňuje všudy přítomná akce a vizuální efekty. Co víc vlastně od filmu o monstrech chtít? Obzvláště v dnešní době, kdy jsou na tom Godzilla i King Kong úplně stejně. Nezbývá tedy, než vám snímek Troll bohatě doporučit na nenáročný večer, který vám s tímto filmem určitě příjemně uběhne. Chybí snad už jen ten popcorn v ruce. Závěrem si dovolím vyslovit jedno přání. Byl bych moc rád, kdyby se nejen Netflix, ale i filmaři obecně rozhodli více točit o evropských monstrech a příšerách. Je to totiž skvělá příležitost, jak dostat lokální folklor a mytologii do světa. A co si budeme povídat? Jsou to vody dosud neprobádané a nevyčerpané. Troll je tedy možná slibným počátečním krokem. Za Netflix tak snímku Troll uděluji 6 bodů z 10. Přítel!